Dobrý večer, vážení televizní diváci. Vítejte u takového zdravotnického okénka, které jsme nazvali Domum Sanitas, neboli domácí zdraví. Já jsem doktor Jan Ouns a budu vás provázet tímto pořadem. V každém dílu, pokud nějaké do budoucna budou, si vždy na jednom pacientovi, konkrétním pacientovi, ukážeme názorné léčení zdravotních problémů v domácím prostředí bez lékaře. Od dob Jesénia se nám ty zdravotnické postupy příliš nezměnily. Takové to pouštění žilou, to je dnes nadstandard, a přikládání pijavic, to je ta mašinka na ty 30korunové poplatky. Dnes tu mám jednoho pacienta, je Silvestr, takže to už rozjel, je to pan Zahradníček. Pan Zahradníček se nám pěkně upravil, lil si to do držky plnými doušky, debužírováníčko a takhle to dopadá. Celkem solidní delirium tremens. Pan Zahradníček je zcela dezorientován. Jste ožralý, pane Zahradníčku? Že vypiju a tady, že... Ano, vidíte, je ožralý. Posílám to pivo. Pane Zahradníčku, víte vůbec, kde jste? Že domů, růženo, že domů. Neví vůbec nic. Ani netuší, čím se takhle zmrskal. Pane Zahradníčku, víte, čím jste se opil? To musíme zjistit. Ano, nehovoří. No tak mu nalijeme trošku čistého, suchého červeného vínečka, protože už klasik říkal in vino veritas. Ve víně je pravda. Pane Zahradníčku, napijte se trošičku. To vám udělá dobře. Víno já piju rum. Vidíte, je to tady. Pan Zahradníček nepije víno, pan Zahradníček pije rum. Ale to jste mě nepotěšil, pane Zahradníčku. Já jsem vás varoval, že máte diabetes. Sám jste se mi k tomu přiznal před rokem. Pan Zahradníček přišel a říká, pane doktore, nemáte chuť na sladké? A říkám, docela ano. On říká, tak mi vylište prdel, já mám cukrovku. No, pane Zahradníčku, pokud budete takhle chlastat, tak vám budu muset uříznout obě dvě nohy. Já chci užívat, pojď si pro mě. Pan Zahradníček nám upadá do letargie a to nesmíme připustit. Pane Zahradníčku, halo? Sakra. Oblíbené boty i plášť. Ale jinak blíte, pane Zahradníčku, kdykoliv bude potřeba. Ano, ať to jde ven, ať to jde ven. Blíte, blíte. Tak, teď, když panu Zahradníčkovi zavolám sanitku, tak mi ho odvezou na záchytku a na té záchytce ho přikurtují a budou chlastat ve vedlejší místnosti, když je ten Silvestr. Já bych rád pro pana Zahradníčka plnohodnotnou péči. Co si počít? Chce to dobrý nápad. A tady je. Trošku zábavné pyrotechniky, které nainstalujeme panu Zahradníčkovi za oděv. Šup tam s tím. Sem dáme další. Nebojte se, pane Zahradníčku, to bude jenom to štípne, ano? Výhodou je, že v deliriu tremens si nic nepamatují. Tak, pane Zahradníčku, jste připraven? Šup tam s tím. Hned jsem zpátky. Au! Proboha, co se mi to jenom stalo? Pro Kristovy rány. Klid, pane Zahradníčku. Sedněte si, sedněte, máte šok. Jenom s tímto zraněním teďko strávíte nový rok na traumatologii nebo na plastické chirurgii s plnou péči a nadstandardem, víte? No a pro vás ostatní vám popřeji hezký nový rok. Pijte hodně, hodně míchejte, protože jenom tak se vám dostane maximální možné péče v našem zdravotnictví. Pardon, já si to jenom vyřídím. Ano? Děkuji. Děkuji, Emo. Dobře. Musím jít okamžitě do tyniště. Karel prý zase pije.